hrešťaniam nastáva jednosť medzi tvoje duša a s Isusem. Zjednanie. Isus káže, že kto i moje telo pije mou krev, prebýva je v mení a ja v ňom. Prebýva je v mení a ja v ňom. Či tá jednosť. Predstaviť sobie, ak by tady mal stakančík s jánevým čajom a vzal kostku cukru, kynul ju do toho čaju, ložkou zamíchal a chvíľku nechal stret. Za chvíľu popáčim a kostka cukru už nemá. Nemá. Kde je? Je tam, ale už nemá. Tvorí jednosť s tým čajom. A tak to má byť i s nami. I my máme sa celkovito čerez ľubov zjednotiť s Isusom. Či by sme mohli skáť, to neživu ja, ale žive v mne Kristus. Skýlky razy je skazáno, že my v ňom a on v nás. Prečítajte ešte raz o 12. ten ostatní verši. Prečítajte. Tak samo i vy uvažajte sebe za mŕtvych dla lícha, a za živých dla Boha, Kristus. Čítam to, tam je skazáno jedna vec, že máme sebe važať za mŕtvych dla hrícha a živých dla Boha. Dvie reči. Mŕtvych dla hrícha a živých dla Boha. Celý ten problém, to, tá premoha nad hriechem, to není v nás, to je v Isusovi. To je, jak som vám to hovoril asi pred minulý raz, jak tam ten jeden ten Číňan, jak 6 rokov nebo kolik dumám nad tým, jak on je, jak to, že je spolu spil s Kristem rozpiatý a že proste, že má nové žitia. Tak žádné nové žitia posíno hrišu a jaké nové žitia, to je dumnota, to nepravda. A říká, no a tam je napísané v Božím slove, tak jak to, Hospodin, tak nedaj svetlo. 6 rokov prosil, až po tým jednoho dna, mu to najednou, to je napísané, že to tá premoha je v Kristu Isusi. Čiže v ňem je tá premoha, on říká, tak on potom utíká, říká, ja je mŕtvý. Říká, ja, ty zdurí, kde pád, říká. No však tak je napsáno, my je mŕtvý, ale v Kristu Isusovi, my je mŕtvý hriechu. On říká, ja je mŕtvý hriechu, no, to vidíš, že bude hrešiť dál. Ale když ja je v ňem, tak je mŕtvý. A to je, tam je tá premoha. Ja už vím, kde tá premoha je. To v mene není ani v Adamovi, ale ona je v Isusovi. A kde je Isus? No, on je postino s tebou, tieky navázať kontakt. Jako tady máme ten vyklúčovač, no když to vyklúčím to svetlo, svietiť nebude, když znovu bude svietiť. A to je to samé, ja musím urobiť ten krok víry. No to zjednanie s Isusem a potom už to svíti. Už to svietlo Boží prichodí. Ale ja musím ten krok urobiť. Isus kaj, vydrekne sebe, vezmi svoj kríž. Naučiť sa vydreknúť víc z tej situácie. Heď z tej spokusy, z tých dúmov, z tých vyčutí. A id usvedomiť si Isusovu prísutnosť. Povtoriať jeho imia. A potom prichodí, jak nastane to zjednanie, sio, tá spokusa odíde, Boh dá spoky, Isus dá, a říká, ja je s tobou povstudí tvojho života. Takže to je potrebné, ešte by mi znali tú peremohu, že? Pobre, tady mám ten papír, že to skrátka. Když, jak my je v Kristu Isusovi. Když ja dám ten papír do té knihy, tak a kde ten papír je? No v té knize. Když by tu knihu kynul třeba do ohňa, tak, co bude s papírem? Zhorí jako ta kniha. Když ja tu knihu hodím do vody, no tak se utopí. Když ja tu knihu pošlu v Bali, do toho třeba já vím, do Ameriky, tak kde bude ta kniha, tam bude i ten list. Víte? To znamená, to je, a my je v Isusovi. Kde teper Isus? Isus je ve své, je v Boží slávě. Když my je s ním, tak on říká, my už máme
prirodne místo v nebi, ale my už je s ním zjednaní. Čili i nebe je naša batkivština. Tam je potom naše místo. On nám prihotovil místo v nebi. Ale když je mimo Isusa, nemáme tak stračajem místo v nebi. No to by se byli duže dlužní. Či Isus vzal na sebe to ten hřích Adama, ten spilný hřích, který je, to nazýváme stará lidina, tu přírodu. Ta příroda, která je otrujena tím hříchem, on ji vzal na sebe i v sít, i tu majbutní skera, a tam, a v jeho smrti on robil kinec tady tomu té staré lidině. Čili i když my víruju po 2000 roky, přijímáme Isusa ze svého spása Hospoda, tak my je víruju zjednaní s tím, s tou jeho smrťou, která peremohla ten hřích, a v něm je ta peremoha nad tím vstím, či to je v něm. Či když a ta stará ludina v něm byla pomerla. A teprve, když jak já mám tu starou, já je v Adamovi, já narodím se. A já znaju, že ten Adam už v Kristovi je peremožený. Že já teprve, co by byl vilný, já už znaju, aha, tak Isus peremih tu sílu hříchu, která teprve ve mně je. A já můžu teprve to lékárstvo vzjat. To lékárstvo je v Isusovi. Když já čez víru se zjednaju s ním, když já vyjdu, vydreknu se ze sebe, zbudím žal a zjedná se s Isusem, tak vlastně už ani hřešit nemůžu. Když já se zjednám čez víru s ním, no tak já nedumám už na hříchy, na to, já je s Isusem a on je dá světlo, sílu, že já možná jsem peremohl ten hřích abo ty problémy. Či to je právě to vsi, jak kázal, vsi je v něm. V něm je to nové stvorení. Či to je, a my je nové stvorení, které Boh stvoril čez voskresenia, Boh urobil, stvoril nové stvorení, čo my mají a to my čez chrešteniami my priňali. My byli do toho zanorení, naštíplení, netilky do toho, do Kristovy smrti, ale takož i do toho nového žitia, které je žitia voskreslého Krista. A to je to tajemstvo chreštenia. My si máme usvědomat svoji hydnisk, která je v nás, že my je Boží díti, že Isus nás vyzvolil z rabstva hřícha svou smrťou, že on nemusí už dva razy pomírat, on to robí jeden raz. A že v něm máme tu pravou svobodu v Isusovi. To je duše dla nás radostná zvěstka. Ta pravá svoboda spočívá v tom, aby opravdu Isus byl ne tělky naším spasitelom, spasom, ale takož, aby byl jísno a v pravdě i naším hospodem. Příklad. Představ si, že nějaký veliký budinok, jak se říká, bohato povrchový. No. Kdy někdo by mal nějaký bohatý člověk, by to byl jeho, a tam by byli, jak se v nájmu, pod kvartíru. No. Že by tam byli lidi, kteří by tam žili, ale museli by jemu platit hroši. No a on by byl dužitem, by byl piják a taková žorstoká ludina. Chodí by bucha by do těch kvartí, do těch lidí v noci, kolikrát by probudí, spát by nemohli, mučí by je. No ale nemali by kde žít, no tak by to trpili. No ale potom ten celý ten veliký budinok by koupil jinší nějaký bohatý pán, který by byl dobrý, dá by o polovinu nižší, by musel platit tyto. Namísto, já nevím, třeba 300 hryben platili třeba jenom 100 hryben za měsíc, že a lidi byli spokojní, zadovolení. No a za rok najednou by někdo bucha v noci na dveri. Ten vytkryje. Prichodil starý pán, začal by pijaný, začal by mučit. Teď skončí jednu rodinu, začal by buchat na další dvere. Tam by žinka vytkryla, pobáčí se, a ten náš starý pán,
Bohu, aby dverama, vy už nie je našim hospodárom. Ja nemám s vám nic, ničeho spilného. Zabuchali. A my by svatý pokoj. A tak je to i s náma. I když Isus nás vyzvolil z rabstva hrícha, ale když my, diabol je starý pán náš, on príde, začne nás mučit. A my, jako durní, ho príjmeme, vykryjeme dveri, ale teď necháme se jí mučit, no tak on nás mučit bude. Ale to je mi durný, muž je vyzvolení Isusem. My máme pravou svobodu v Isusovi, nikde jinde, tilky v něm. No ale když my lezeme, pustíme tam voroha, aby nás mučil, tak on nás mučit bude. A on nás mučí takož. Takže to je s tím, to ten příklad tady s tím pánem toho domu. Že my jsme si usvědomili, že Isus nás vyzvolil je vyt rabstva hřícha. Že v něm je jistno, v něm je naše vyzvolení. Když máme